Ahoj, já jsem Maki a vítám se do dalšího Robloxu s Vandou. Čus. A dneska tady budeme utíkat z fakt divný lodi. Můžete si všimnout, jsme tady na začátku, první náhled a máme tady, já ani nevím, co to je, jo, ale vypadá to fakt děsivě. Já si myslím, jak by to byl nějaký potápěč, ne? No, vypadá to je potápěč, asi který se třeba potápěl, že jo, a něco se stalo dole. Takže jdem zjistit, co se stalo a kdo to je. Help us behind you. No, tady vidíš v tom okně jeho. A proč to má v obráceně? Nevím. Ale vypadá to fakt divně. Ale čum, tohleto zelený hnusný, nevím co to je, tak ono si to zvětšuje a smršťuje. To je fakt nechutný. Ok, to je očividně naše ložnice. Jdeme se na to vrhnout. Asi bych řekla, že máme jít teda dveřma. Jo, já ještě jedna věc, co mě napadala, takže bychom mohli jít tím oknem a... Jo, takže bychom šli k němu, vlastně do kterého máme... Počkej, všiml jsi z těch lidí na těch stranách? Jo, teď jo. Ty námořníci jsou fakt divný. Ahoj. Oh, ten checkpoint, pojď sem, no. Hele, přejdi přes něj. To je hustý, co? Ok, tak jdeme otevřít, jo, jasně, potrubí. Ano. Tady pozor, každý má evidentně to asi úplně totálně jinak. Ježiš, ej, takhle se zhorá! No to právě, proto tam jako teďka čekám, že jo? Prosím, co je tohle? Máme tady žíželky? Oh, ne! Co? Pojď dolů! To je pusa. Jo? Tak to je nechutný. Pustý. Teda ne, tak... že ne, ale nechtěla bych, aby mě to teda žralo. No to ne no, tak to je fakt nechuťácký. A furt máme tady jako no. Rady, že tady nám to říká, že už se otoč. Už se otoč. Já doufám, že tam bude nějaká scénka, že nás to bude nahánět. Chceš? Nebo, jo, je. Yeah. Jako fakt? Jako kdybych to neříkala. Je, yeah, jo, je tady ten dědek. Ten námořník. To je fajn divný. Jinak to máme, že běžet? Tam tady? Máš nápovědu, chci to ukazovat. Je, tady máš tlačítko. OK, tlačítko mačkám. Já. Je, on jde za mnou. On je i nahoře jako? On vyleze nahoru i. Já mám tady seklýho dole a jo, tady se nám to otevřelo, jasný, už to vidím. Kde? A tady, jo, musíš zase na to modrý auto. Jo. Jsi umřela? Ne, on furt je po tobě. Mně to zmizelo, já to musím dělat ještě jednou. Ty vůbec, já teďka se otočila, zmizlo to taky, fuuu, a bacha, skáče i na to on. Jo, cože? Jo, skáče na to i on. I na to obíčko, jo? Jo. No tak to je nechutný. Ježišmarja. Good. To je dědek plesnivej, co? Dobrý, ale, chobotnička. Tak to je ale hustá. Trošku mi připomíná teďka, nevím, jestli jste to někde viděli, je to hodně starý, za nás to snad dávali tyhle pomalu skoro furt. Chobotničky, nevím, z dva, tři patra, díly to ne. Jsou, ano, nevím, mně se, jako, jo, je to hezký, ale na to, jak to dávali fakt furt, oni to snad dávali to každý týden, jo, tak no. Se mi to až tak úplně znechutilo, jo, takže neviděla jsem to, řekla bych, kolik mi je 22, takových 12 let jsem to určitě neviděla, díky bohu. Ale to je pravda, já taky, já vím, že jsem taky jako malý na to furt koukal, a pak se mi to úplně totálně znechutilo, jak jsem to viděl jo, furt. Pak to dávali furt. Oh, kachničky. Kachničky, které jsou taky mrtvolný, jako trošku, ale opět no. Tady je vlastně pusa toho něčeho, nevíme vlastně. Je, ne. My jdeme dovnitř. My jdeme do chobotnice. No asi může být v té chobotnici, jo, opět jako klasicky. Oh, to je hustý. Čučelně, chudáci. Trošku mi to připomíná, přesně tyhle ty rybičky, jo, koukejte na ně. Vím, že naše máma, nebo moje máma, tak má, jak dáváte do jednohubek třeba takový ty špejle zapichovací, tak dřív byly třeba takhle s těma rybičkama, že jste měli jakoby špejly a takhle rybičku takovouhle, to se mi strašně líbilo. Ale fakt čekal, je to hodně starý. Já jsem čekal, že řekneš, že to připomíná ančovičky. Jak mi to může vypadat jako ančovičky? Po případě to vypadá jako kyselý rybičky, jo, co koupíte normálně no, bílý, jo. No jakože ryba prostě, jakože taková malá, no, takhle jsem to myslel, víš? Jo. Dobrá. Prostě ryba, no, ježiš. Ne, já jsem už po třetí umřel, oči to počítá smrti!
Vážně se budeš tlumit? Jen počkej, až umřeš taky na něčem. Dobrý, já tady asi vzadu na tebe. To je hodně dobrá pusa. Počkáme na Vendu samozřejmě. Ježiš, ta pusa? Ta pusa je fakt hustá, že? No to je jako fakt děsivý, teda ne, že ne? To je hodně děsivý tohleto. Ne, už zase jsem umřel, proč už mám 6 smrtí? Nevím, ale trošku mi to připomíná pusu takového toho velkého pouštního červa. Jo, v některých filmech. Tak něco takového bych to asi k tomu přirovnala. Jo, to je pravda. Tada, takže, jsem tady. Jdeme dál. Ano, po chobotnice. To se divím, že nás to třeba nepřilepí k tomu, nebo něco takového. A dělá to zvuky. Ježiš, tak to je nechutný. Dělá to hnusný teda zvuky, ne, oj. Že ne. Ale... Že by konečně jsem se dočkal. Mám první smrt, jo. myslím si, že bude ještě nějaká určitě. Dobrý. Sakra, nemohla jsi umřít ještě jednou. Ne, tady jdeme po hvězdičkách, když jsou strašně daleko. Ne, dá se tam přeskočit, jenom si musíš dát pozor na ty trysky, no, který jsem můžel lepit. Jak to, že už máš 8 smrtí? Já to říkal, že jako furt to nechápu, no. Ještě, ne! Kousek, myslela jsem, že to fakt stihnu. Já jsem to nestihnul. Já právě taky ne. Kurňa. Teďka to stihnu. Teď? Ne, teď? Já si radši počkám. Já si radši. Tak vážně jsem škobrtl. Dobře, tak ne, ještě. Do třetice, nebo do čtveřice to dáme. Jam. Jo. Je, víš ty co, teďko jak já tam to měl, tak mě by si umřela. Jo. Ježiš, máte. Tady tohle je jako novinka, je dobrý, že neumíráte, když se toho dotknete. No to teda. Ale musíš se nechat, tohle se mi fakt líbilo. je to divný. Takže nová Maki choutka padání. Ne, ne choutka, ale jakože z toho, co v obíčkách většinou je, nebo v escapech, tak tohle bylo fakt originální a líbilo se mi to. Jedeme pokuch v prech a tohle vypadá trošku jako mozek. No jako jo, to je naporcovaný od těch týpků, nebo to je ty mozky těch týpků? Možná? Jakože už nemá žádný. Takže, nás tady napadla teda chobotnice neboli alias Kraken. Ano. A proč se vlastně ty obecně, ty naši kapitáni, bylo jich tam celkem dost na to, že tam je většinou jeden, dva, tak proč se nám vlastně změnili, tak to jsme nezjistili. Já si myslím, že prostě ta chobotnice je nějak jakože ovládla. Infikovala. Vysála je a to byly ty mozky. Ne, infikovala, to je lepší. No dobře, no. Když říkáš takhle ty mozky, něco ti tam píplo na mobilu, jo. tak si umím říct, v jakém filmu, nevím, v jakém filmu to bylo. Taky nevím. A jak, někdo jde, vím, že tam je scénka, někdo jde a říká, mozky, vůbec nevím, kde to bylo, jo, ale... teďka jsem zněla jako retard, ale my jo. Teďka... dobře, chtěla jsem říct, že jsme to ukončili. Jo, jsme na konci. Jo, je to konec. Odjeli jsme tady s youtuberem a... je tady fakt divný hnědý písek. Ale jako nevypadá to špatně, on ten hnědý písek jenom z toho důvodu, že tady tma, bych řekl. To možný, jinak my jsme asi odjeli odsud a moc daleko jsme nedojeli, takže si myslím, že ten Kraken nás opět jako za chvíli stejnak má a ty naši lidi na té balubě taky, jo. Jo, no. Ale co se mi fakt líbí, takže mám jenom 4 smrti, Venda 9, což je celkem dost, co si budem, že jo, takový profi hráč, co si budem. A... Bože. Promiň, Vendo, ale fakt pech máš. No, já doufám, že se vám to líbilo, pokud jo, tak si to zahrajte, dejte like a my se vidíme dalšího escapeu a doufám, že nás příště bude nahanět někdo, kdo bude fakt děsivý. Takže čus. Čus.